druhé místo na mistrovství světa v jachtingu. To je úspěch, kterého dosáhl jako člen posádky lodi Bohemia Express Ivo Holý z Bohumína, můj dnešní host. Dobrý den. Dobrý den divákům, přeji. Ivo, začněme od počátku. Jak jste se vlastně vy dostal k lodím? Kamarád mě oslovil v 7 letech, jestli s ním nechci jít na závody na Štěrkovně v Bohumíně, na Kališovém jezeře. Jsem na to odpověděl, že jsem na lodi nikdy neseděl, že to neumím. Říkal, že ať nemám strach, že něco potrénujem ten předtím a že mi to naučí. Vy jste v Bohumíně začínal, to znamená, jaké máte vzpomínky na ty první roky? Bylo to super. Každý víkend nebo dvakrát týdně jsme jezdili na tréninky. Každý víkend jsme jeli, nebo co druhý víkend jsme jeli někde na závody, na jezero, takže jsem se na to vždycky těšil. Vzpomínám si tam, že tam ještě byla loď Konkolského, tak matně pamatuji. Jaké zázemí třeba nabízelo Kališovo jezero a jaké možnosti hlavně v souvislosti s jachtingem? No, je to malá voda, takže bylo to takové slabší na té vodě, ale zázemí bylo dobrý. Byli tam trenéři dobří, lodě dobré, takže finančně to sponzorovalo ŽDB. Takže zázemí bylo dobré, kromě té vody, ale to se potom vyjíždělo ven na závody. Vy jste zmínil jméno slavného bohumínského mořeplavce, bohumínského rodáka Richarda Konkolského. Měl jste někdy tu čest se s ním potkat nebo popovídat se s ním o jachtingu? No, na výročních schůzích, co jsme měli jednou za rok v zimě, vždycky z oddílu, tak byl párkrát hostem, takže jsme se tam viděli, ale nějak zvlášť víc jsem s ním nekomunikoval. A nelákalo by vás třeba stejně jako Richarda brázdit oceánem napříč světem? Ne, to ne, to nelákalo. Já mám radši akčnější, což tady ty závody, co jezdím, tak je tam více akce, je tam ty lodě jsou víc pohromadě, takže je to takové akčnější. Přes to moře se třeba jede nějakou delší dobu, třeba měsíc a tak, a to už mě to neláká prostě. Na jakých lodích jste vlastně začínal a jak se to potom vyvíjelo? Začínal jsem na malých lodích, na kadetu, potom jsem přešel na třídu 420. V pozdějším věku mě oslovil kamarád, jestli nechci s ním jet nějaký český závod na půjčených lodích, tak jsem se s nima svezl. Zalíbilo se mi to, atmosféra, ta plavba kolem toho pobřeží, to je úplně perfektní. Tak jsem s nima odjel nějaké závody, potom on přešel, nebo se vytvořil Polar Team. Tak mi nabídl, že si jim tam někdo vypadl, neměl čas, tak mi nabídl, jestli si nechci zaskočit, tak jsem se pár závodů s nima svezl jako záskok. Kdybychom měli divákům přiblížit loď, na které teď jezdíte, tak co pak je to za, dejme tomu, dopravní prostředek nebo soutěžní prostředek, spíš abychom byli přesní? No, je to kajutová plachetnice Grand Soleil 42 Race, je to 14-metrová loď. Velká námořní jachta. S jakou posádkou třeba jezdíte? Jezdíme s česko-brazilskou posádkou. Kapitán má manželku v Brazílii, z Brazílie, a nějakou dobu pobýval v Brazílii, takže tam chodil do klubu Rio de Janeiro, kde se s klukama tam párkrát svezl, nějaké závody s nima odjel, potom je pozval do Evropy na závody a nějak jsme se dali dohromady. Klapalo to na lodi, bylo to takové zajímavé. Já věřím tomu, že těch závodů pro jachty toho typu, na kterých jezdíte, je určitě početná řádka, ale na které vy se třeba soustředíte? No, vždycky kapitán sedne v zimě ještě s dvěma členy posádky. Sednou se strojí kalendář závodu podle důležitosti a podle toho, aby se zbytečně moc nepřejíždělo daleko z lodi, takže aby to bylo trošku pohromadě a potom důležitost závodu hraje roli. Když zmiňujeme závody, tak musíme zmínit samozřejmě úspěchy. Tak pochlubte se, jaké jsou ty největší z minulých let? Největší v námořním jachtingu v roce 97 jsme jeli mistrovství Evropy na Cresu v Chorvatsku. Kde jsme skončili třetí. Potom ještě v tom roce se jelo mistrovství světa v Norsku, kde jsem chyběl, protože jsem neměl čas na to. Takže tam obsadili druhé místo. Rok na to v Řecku, v Aténách, tam jsme skončili třetí na mistrovství světa. Další rok jsme jeli mistrovství světa v Itálii, tak jsme vyhráli Corentian, to je jakoby amatérů,
jsme vyhráli, ale celkově jsme byli šestí. Rok na to jsme byli v Německu, ve Flensburgu, kde jsme celkem na vodě vyhrávali rozjížďky. Dlouho jsme vedli, až v poslední chvíli nás vyhodili z dlouhé rozjížďky, protestovali proti nám, tak jsme skončili čtvrtí celkově, no a letos to Chorvatsko, druhé místo. Zatím největším vaším úspěchem, osobním úspěchem, je právě druhé místo, které jsme už v úvodu zmiňovali, na mistrovství světa v Chorvatsku. Tak co pak to byla za soutěž a jak to třeba probíhalo? Bylo to mistrovství světa na tom Cresu v chorvatském. Probíhá to podobně jak na malých lodích, že start jsou dvě boje, na malých lodích jsou tři boje, odjetou se dvě nebo tři kola podle vypsání. Akorát, že tam navíc je jedna nebo dvě dlouhé rozjížďky navigační, které měly 100 mil, třeba ta jedna měla 100 mil a jelo se to asi 36 hodin. Za jaké účasti třeba taková soutěž konkrétně v té vaší kategorii probíhala? Byly tam dvě skupiny, jedna menších lodí, jedna větší lodí. Ta malá skupina byla početnější o něco ještě. Nás bylo 56, byly tam různé zastoupení států, byli tam Slovinci, Slováci, Rakušáci, Němci, Řeci, Američani, Angličani, Finové. Byla vaše loď brazilsko-česká, nebo v tomto případě tedy česká, když bychom to takto položili, jediná na startu, nebo bylo více Čechů? Nebyla, bylo tam asi tři české lodě, ale ty dvě jeli v menší kategorii, takže se s náma nebojovali, jeli taky dobře. Jak moc je to velký úspěch, stříbrná medaile třeba v rámci historie českého jachtařství? No, hodně velký, ještě v období, kromě naší lodě v minulosti, nikdo ještě snad nezajel tady toto v námořním jachtingu. V Česku to tak známe není, ale v Itálii, v Chorvatsku a v těch přímořských státech to běží v televizi, je to hodně uznávané. Když se jede závod takových velkých jacht, které okamžiky třeba patří k těm klíčovým? Asi úplně nejdůležitější nebo nejvíc je start. Jo, tam na startu se dá hodně pokazit, kde už se potom špatně jako udělá z toho nějaký dobrý výsledek, takže start musí být dobrý a potom ještě jsou klíčové takové spíš akčnější na bojích, kdy se potom uplatňují různé pravidla a sjíždí se tam všechny lodě najednou, takže tam je to takové dost akční. Každá loď, samozřejmě i ta soutěžní, musí mít svou posádku. Kolik lidí je třeba na takové soutěžní jachtě a jaké mají funkce? Nás jezdí 10 až 11 lidí. Funkce jsou, na špičce jsou tři. To bowman, mastman, floater. Potom v polovině lodi jsou dva, griner a pianista. Potom dál pracuje trim kosatky, trim spinakru. Potom je kormidelník, potom je trim hlavní plachty a taktik. Na jakých pozicích působíte vy a co to vlastně obnáší? Je nás v týmu nějakých 20 a podle důležitosti a proto, jak má kdo čas, tak se dáváme dohromady. A já jsem takový univerzálnější trošku, takže záleží, kdo tam je, v jakých pozicích. Ale nejvíc jezdím, teďka jsem dvakrát posobil na mistrovství světa trim spinakru. Jinak jsem jel mastmana, grindera, trim hlavní plachty jsem taky jel. I jsem si vyzkoušel na menších závodech taktiku. Závody velkých lodí se jezdí výhradně na moři a pokud ano, tak jak často a kde trénujete? Trénujeme vždycky před každým závodem. Jedeme 3 až 7 dní dřív a trénujeme, protože kdyby se tam jelo zvlášť, tak by to bylo hodně náročné pro všechny ty lidi jedat dohromady i časově tam zajet a zpátky, takže to je takhle vymyšlené, že se jede dřív a potrénuje se. Bohemia Express je velkou lodí, tak kde třeba má svůj domov? Jsme v Maríně Šibeník, v Chorvatská Marina to je, kde to vytahujeme skoro po každých závodech na břeh, aby to neobrostlo různým mechem. Čistí se ta loď a tam se to opravuje, i přes zimu se to tam kotví. A byla vůbec někdy Bohemia Express v Česku? Ne, nebyla, je to hodně nákladné, protože to je velká loď, takže na kamion to překračuje nějakou míru, takže to obnáší hodně finanční stránku, takže dostává to tam, je to jednodušší a levnější. Kolik času vlastně jachtaření třeba vy osobně věnujete a kolik času strávíte na moři? Začínáme, letos to bylo slabší, ale v loňských rocích jsme třeba začínali v březnu
a skončíme v listopadu. Každý měsíc jsem tam byl týden až 14 dní, záleží podle velikosti závodu. Někdy jsme stihli jeden, někdy dva, někdy i tři závody v měsíci. Vy jste profesionálním závodníkem, anebo máte nějaké civilní povolání? Ne, nejsem profesionální závodník. Dělám u Českých drah jako vozmistr. A neměl jste nikdy chuť pláchnout k tomu oficiálnímu a profesionálnímu závodničení? No, neměl, protože neměl. Byla už mi nabídnuta jedna nabídka, ale odmítnul jsem ji, protože to už by se stalo povolání a teďka to je koníček, takže teďka to člověk dělá z radostí, z chutí a potom už by to bylo povolání, už by tam ten člověk musel a nevím, jestli bych mě to bavilo až tak moc. No. Jste asi jeden z mála bohumíňáků, možná jediný, který tráví tolik času na moři a ještě soutěžně na jachtě. Co vám na to třeba říká rodina, že jste tak často pryč, nebo známí kolegové, že máte takového nevšedního exotického koníčka? Rodina, žena, mi to závidí trošku, ale je to těžké, no. Je to hodně, hodně pryč, takže potom, jak jsem tady, tak veškerý čas potom věnuju ženě. Říká Ivo Holý, závodník v jachtingu, který s česko-brazilskou posádkou lodi Bohemia Express vyhrál na letošním mistrovství světa nádherné druhé místo, čili stříbrnou medaili. Ještě jednou gratuluji a děkuji, že jste přijal pozvání do studia. Děkuji za pozvání. Shledanou. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.